Tak, jsem zpět, máme tu ty roky Anthology, jak jsem sliboval, ještě teda znova čas, máme aktualizovat, 25. březeň, 3/7, máme tu Anthology, máme ten kódík 1907 28 932. Strhneme si to ochrannou folii. Tady je 10 balíčků plus jeden bonusový. Jsou to lonský prizmy, ten bonusový. To jsou nádherné karty. Už jsme dělali i z letošních break celého boxu. Jo, je to tak. Tady je prizmáček. Jeden. Dáme 5 levičáků. 5 pravičáků. No. Tak, dáme si nejprve ten bonusový prism. Opatrně, protože tam toho moc není vevnitř. Tak. Takže tému Selené za Anaheim. Pod tím svítí paralela už nějaká. A na ní za Carolinu Eric Staal. Je to redka a limit do 50. No to není vidět, limit do 50, tak to je super. Eric Staal, není špatné jméno. Nízký limit nějaký jsem si přál, tak už jsme vytáhli z té paralelka, ale určitě dobrý. A na rookie za Islanders Casey Cizikáš. Tam jsem výslovno řekl dobře a je to rookie. Nováčkovská. Tak, to máme bonus pack. A teď jedeme na Anthology. To jsou nádherné karty. Líbí se mi jak řadovky, tak memo. Takže máme tu Dustina Browna na base. Olliho Jokinena. Jets. A pod tím je první insertík a na něm je Mark Messier za Rangers. Limit 999. Takže opět gratulace Jardovi. Decoy. Cody Hodgson za Buffalo. A Alex Pietrangelo za St. Louis Blues. Tak, to se krutě nechce. Ale bude muset. Tak. Vinny LeCavalier za Tampu ještě. Jeremy Ginla za Pittsburgh Panthers. Pekkarinen za Nashville Predators na base. A pod tím máme něco lepšího a bude to Columbus Blue Jackets. No, Brandon Dubinsky versus Rangers. Ale je to Columbus. Vzadu to, počítá se, co je napsaný nebo logo, takže práva patří Columbusu. Já mám pocit, že to stejně nikdo neměl ten Columbus, takže vím kam kartu věnovat případně. Tak, Brad Richards za Rangers base a Nicklas Backstrom Minnesota Wild. Nebo můžu se mýlit, nevím, možná, že Columbus má někdo, ale mám pocit, že to je jeden z těch týmů, co se moc nekupuje. Tak, máme tu Siomina za Carolina Hurricanes, Matt Duchene, Colorado Avalanche a pod tím je insertík Ottawa Senators Craig Anderson, limit 999, Vezina Contenders, taky pěkný insert, Decoy, Colby Armstrong za Habs a Kari Lehtonen za Dallas. Ryan Miller base, Anže Kopitar base, Pavel Datsyuk za Detroit a pod tím je opět něco lepšího a je to Tampa Bay Lightning a je to tahle pěkná trojička. Vincent LeCavalier, Dylan Stamkos a JT Brown.
Mám pocit, že bez limitu. No, bez limitu je to Tampa Bay Lightning. A dále na base Selene a Mark Scheifele za Winnipeg Jets. Takže Artem Anisimov base, Matt Molson, Islanders. Tím je Rookie Elite, ano, to jsou ty vlžáky vlastně z Loňska, takže tam jsou i různé jiné série. Je to Tyson Barrie, Colorado Avalanche, limit 999. Je to Elite Rookie tedy. Decoy, Jack Johnson na base a Jordan Eberle za Edmonton Oilers. Hodně silný balíček držím v ruce. Možná až moc podezřelé tlustý na Decoy, to nebude Decoy. To nebude Decoy, ani náhodou. Takže Matthew Carl za Tampu. Patrick Kane z Chicago Blackhawks. A já tu mám pro sebe jednoho Theodora. Grit Odors, limit 500 na Elice. A pod tím se skládá něco hodně rajcovního. No, ukáže ten tým, není moc rajcovní. Columbus, Andrew Jury, asi zřejmě. No, jen škoda toho týmu. Kdyby to bylo nějaké lepší, ale tohle ty ruky, teď nevím, jestli řeknu šrouty, to jsou masakr karty. Já mám pocit, že to je case hit, že jenom jedna na case, limit 99. To jsou opravdu nádherné karty toto. Jen škoda toho neznámého jména. Na takové kartě by se patřilo vyvolat nějaký fakt lepší jméno, ale karta je to super teda, tlustá. No jo, takže Columbus Blue Jacket. Jestli ho někdo má, tak může skákat radostí. George Peros na base a Ryan Gessler base. Tak kurně na tom Columbusu, tyjo. No tam ty jména jsou slabší. Ty nováčci vždycky. Takže Luke Sheen, Mushen, za Philadelphia, Shea Weber. A pak tu máme inzertík Philadelphia Flyers. A na ní je Sean Coutier. Decoy. Na base je Taves a Taylor Hart za Edmonton Oilers. Manželka už mi spacifikovala mobil, který mi začal hrát, to jste asi slyšeli. Mě nenapadlo se ho slumit. Takže Sergej Bobrovský na base, Logan Couture za San Jose, base, Alex Ovechkin base, Decoy, John Tavares base a Jordan Staal base. Máme poslední dva balíčky. By taky mohla být nějaká jerseyna, takže Marc-André Fleury na base, Mike Smith za Phoenix, máme tu krásný insert Hard Containers Pavel Datsyuk za Detroit. A pod tím je Eric Lindros, tak jsme chtěli lepší jméno, tak ho máme za Philadelphia Flyers. Sice to základní jersey, Titánka, takže další vsuvka. Už jsme tam měli Rookie Elite a tohle je z Titanium, jersey nás. A Eric Lindros, oranžový kus dresu, no já myslím, že pěkný. Shane Doan na base a Jonas Gustafsson. Tak a je to poslední balíček, jdeme do finále, je taky docela tlustý. Teoreticky myslím, že by tam nic nemělo být, no ale bude, protože tohleto Decoy snad nemůže být. Teda aspoň doufám. Derek Roy za Dallas Stars. Ilja Kovalčuk, New Jersey Devils.
Fedotěnko za Philadelphia, a nebude to decoy, to nebude decoy. A je tu i Matt Clark. A je to Rocky Trashus. Limit 699. Matt Clark, Anaheim Ducks. A pak tu máme poslední dvě base, Tuukka Rask a Mike Ribeiro. A to je vše.